Jo, je tam něco? A je tam něco? Vždycky, když se nachází poklad. Ale tady byl křížek. No a kde je ten křížek? Zendo! Ne. Uka! Tady! Je tam fakt poklad? Ty jo, fakt. No jo, tam je truhla. Nekecek! Hezky! No jo! Vyjdejte to. Opatrně, no. Ty vole, ten je těžký, ale... Sakra, práce! Ten pirát bláznivej! Ještě někdo zatlačí z druhé strany. Ty bláho. Takže to je tady! Hele, a je to tady. No, jsi to. Tady tu tašku mám. Dejte mi tam vodu. No. Suzenky. Jo, co to máte? Co to máš? Mám suzenky. Já nemám tady suzenky. Tak, takhle, pojď sem. Mami. A teďko víte co? Tady si takhle vem taky balíček. Tady si vem taky balíček kubíků. Ježiš. Tak. A dejte ty zlatý kameny. Dejte do té truhly. Tady. Tak. Ale já mám ještě jeden ve stanu. Tak ho tam pak dodá. Proč ani neříkej? Takže, no tak, dáme tam tu mapu pokladu, která nás zavedla až sem. Takovou dálku jste trpěli na té vodě. Ale vyplatilo se to, co? A to není večeře. Máme tu vodu, tam nám. Co řekneme? No. Tady bombony přece mám. Tak máš další asi. Dokonce dvě. Ty bláho. Ale co ta truhla? Ty truhla. Ty brďo. Tam my jsme piráti smrti. Hele, děti, takhle si sedněte kolem té truhly. Všichni kolem truhly. Někdo dolů, někdo vedle, někdo nad. Tak. Tak, A z nás budou piráti, tak piráti. 3, 2, 1, teď. Děkujeme, piráti. Super. Ještě jednou, opakovačka, 3, 2, 1. Piráti. Hezky. Hele, brzděte. No.